Ordinace nebo ulice? Ani jedno. Ani jedno. Horor nebo komedie? Komedie. Asi komedie, no. Severus Snape nebo Albus Brumbál? Brumbál. Já nevím. Cigareta nebo doutník? Ani jedno. Asi ani jedno. Sauna nebo vířivka? Oboje. Ty kráso, to je pravda. Tenis nebo golf? Nehraju ani jedno, ale tenis je hezký. Tenis. Televize Nova nebo televize Prima? Nova. No to nemám Prima, všechny, máme rád všechny televize. Sex na veřejnosti, ano nebo ne? Ne. Asi spíš ne. Výhra v loterii nebo výhra v lásce? Výhra v životě. V životě. Uklízíte si doma sami nebo máte uklízečku? Uklízíme sami. No jasně. Ještě se vás ptám, Jaromír Soukup nebo Jaromír Jágr? Wow. Jaromír Jágr. Jakub Strach. Sport nebo dort? Nebo co? Nebo dort. Sport. A na co byste se zeptali vy mě? Jestli vám není vedro. Je mi hrozný vedro. Děkuju za rozhovor a hezký večer.